když jsme se měli, jak jsme udělali, že je turnaj silný tým, samozřejmě jsme se to chystali. Bohužel nás nepustí do nějakého moc velkého tlaku a když jsme se nějaké šance vytvořili během toho zápasu, tak jsme se nebyli schopni trefit bránu a pak výrazně zakončovat. Myslím si, že ty dva góly, co jsme dostali, tam bylo po hrubé naší chyba, což se nám nemůže absolutně stát, protože s takovým kvalitním soupeřem všichni věděli, jak to vypadá, tam tě trestali gólem. A když jenom ten třetí, tak zřejmě možná tam nějaký problém s tím ledem, ale to se nechcem vůbec vymlouvat. Prostě dneska byli lepší soupeř a ty brusliny kombinovali a my jsme se dostali z politické útočné pásmo. Tak dneska jsme spokojení jenom s tím, že jsme získali 3 body. To od nás nebyl dobrý výkon. Jediný plus byl výkon brankáře a naše hra v oslabení. Jinak jsme prostě byli úplně spokojení a chtěl bych poděkovat divákům, kteří vydrželi až do konce a podporovali nás a neodešli domů.